Tak dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Zapomněl. Michal Zapomněl, pokud byste to nevěděli, je hvězda, kadeřník. Co ještě bych měl říct? Výtvarník. Někdo říká umělec. Já bych řekl, že jsem člověk hlavně. No ale počkejte, ten obor je ten hlavní obor. Hlavní obor jsou vlasy. Vlasy. Všemi směry. Bojovník je za vlasy krásnější. Je to i vidět i na těch vašich vlasech. Zatím ještě jsou, je to dobrý. No ale jak je máte vyšponovaný. Jo, úplně. A nevěřil byste, trvá to 5 minut? Pardon, něco s mikrákem asi. U vás. Se mnou problémy, ne, no, to nemůže. No, sem chodíte v kimonu, hele, to nejde. Já chodím věčně v kimonu. Jo, no. Ale jak to máte vyšponovaný, jako to si děláte sám? Dělám si to sám. Jako normálně doma, než jdete, tak... Nepotřebuju k tomu už ani zrcadlo, i cítíte vlastně, tak to je to postižení. Takhle já naštěstí si to nemusím dělat, ale je to jako jak to máte stažený úplně... A i ty fousy, to je opravdu, na vás je vidět, že to opravdu ovládáte teda. Hlavně to prožívám hodně. Já jsem to měl už jako dítě v mateřské škole. Já jsem vždycky byl fascinovaný krásou vlasama. Vlasama. Mm-hmm. To jsme se měli potkat jako mladí. To bych vás natchnul. Já si myslím, že třeba dneska natchnu ještě já vás. Jo. Mm-hmm. No to nevím jak, ale uvidíme. No ale počkejte, měli bychom říct tak, vy pracujete tady, ale i v zahraničí, jo, sídlíte tady i v Barceloně, že jo? Barceloně, ano. Barcelona je krásný město. Je to krásný město a jsou Španělé hlavně neskutečně báječní lidi. Jo. Jsou srdeční. Ano, a výborně vařej. Výborně vařej. Mají lalus, mají světlo. To je to, co nám tady občas chybí. A hlavně jsou to lidi, kteří jsou srdeční. A moc příjemný. A navíc ženy tam o sebe mnohem víc dbají, než tady nás. Ano. Mm. Opravdu? Italky, Španělky. Já myslel, že my už jsme na špičce tady. Já bych řekl, že na tu špičku se postupně, já se teda se snažím zuby nechty pomáhat. Ženy tam na sebe, ale jako když se podíváte, tak dneska už ty ženy se sebou s tou péčí tráví opravdu několik hodin denně. No. A to vede k tomu, že ty ženy už nebudou mít čas na nic jiného než na sebe. Já si nemyslím, já právě se snažím všechno dělat tak a doporučovat, aby to ty ženy zvládaly rychle a efektivně. Jo. Aby vlastně neměly to trauma z toho, že to trvá, nebo že na to potřebují. Ale z toho mám trauma já, oni ne. Já se snažím právě, aby ty lidi měli snažší práci, snažím se je k tomu motivovat. Díky sociálním sítím se snažím ty lidi učit. Dobře, a teďko, Michale, a musíte říct sám dobrovolně některý ty slavný, co jste jim už dělal vlastně. Řekněte pár jmen takových těch odzbrojováků. Odzbrojováky asi nemám. Pro mě vždycky zůstávají víc ty lidi, kteří jsou zatím. No, řekněte ty jména, to řekněte. Mě těžký vždycky říkat. Tady se můžete napít a pak děkuji, to řekněte. Kem začít, že jo, abych někomu neublížil. A tam oni tady nejsou, tak to je. Absolutně báječná osudová žena v mém životě byla Naďa Urbánková, která tady už mezi náma není. Ano. A byla to taková moje mamuša. Zažili jsme spolu neskutečné věci. Naposledy vlastně, když jsem ji stříhal, tak to bylo na toaletě v klášteře. A máte takovýhle zážitky? Mám zážitky neskutečný. Já jednou vydám knihu a všechno to tam se píšu. No tak dobře, tak Naďa Urbánková to byl takový důležitý člověk pro vás v těch vašich začátcích. Jo? Určitě. No a z těch slavných takových těch zahraničních? Zase, nevím, jestli asi je, nedá se specifikovat. Já bych řekl naší, já bych řekl moji hvězdu, kterou si vážím jako člověka, dobře. Je to mě báječná, je to Jitka Čvančarová. Jitka Čvančarová. Tu miluju, úplně. A prosím vás, teďko jsem koukal, teďko jsem čet, že vlastně všechny celebrity venku a ty, co mají peníze a tak dále, si nechávají nastřelovat vlasy, protože prej oni už jim dneska garantují, že jim tam ty vlasy zůstanou. Mm-hmm. Zůstanou jim tam? Zůstanou a dokonce se na to dává doživotní záruka. No to se právě čet. No. V Česku už si můžete nechat udělat taky vlasy. No. Já právě se chystám konzultovat vlastně tyhle věci, protože možná to, jak mám estetické vnímání a cítění, tak bych chtěl vlastně být u konzultací, když se budou dělat vlastně ty, říká se tomu nastřelování vlasů, ale je to vlastně to
doplňování štěpů do té přední části. A jak to trvá třeba, když si řeknete, nastřílej mě celou hlavu? Já si myslím, že ta práce může být od několika hodin do opravdu skoro celého dne, že mám i klienty, kteří byli 11 hodin, strávili celý den na tom sále. A pozor, když je nastřílíte, vlastně to mi dáte krátký nějaký, nebo? Ano, udělají se vlastně úplně krátký. No to je blbý, tak potom, jako třeba rovnou vlnu. Jako. To nejde, to bohužel nejde. To leda potom umí. Že jíš domů vlastně na ramena. No. Ale přesně pro lidi... Vlastním se z Woodstocku, ahoj. A pro lidi právě, jako jste vy, jsou možnosti jiný. Jo, jsou no, jako dobíjení a takový. Tupé a rutní přípřesy. To mají rádi tupé. Italové měli vždycky rádi. Ale... To vám pak spadne do žrádla někdy, no. Ale tak řeknete, to je ale vývar, to nevadí. Ale to je právě to, že ono už se to dá dělat opravdu trošku líp. A já... No dřív to tupé byla jak čepička, že? No, ale on stále je, ale samozřejmě, když se udělá přímo na míru, což ano, tak to vypadá docela dobře. Jakože někam jdete, oblíknete se, pak si dáte vlasy a jdete? Ano, ale už se speciálně právě lepí, jsou tam takový lepítka. A vlastně já tady o tom mluvím, ale vždycky to tak jako je, protože já jdu k někomu většinou bez vlasů a první, co se mě ptá, co byste udělal se mnou, anebo něco vymýšlí. A já jsem se přinesl... takhle... To je zajímavý, takhle jak se to vytáhl, to vypadá, že to jako je po mrtvým. Ano. Hned jsem si říkal, chudá. Co se mu stalo, broučkovi? Tohle tupé má historii. Takže, ono je. To trvalo, než se uchlastal. Ne. Tohle tupé je speciálně udělaný pro vás. Opravdu? Dělalo ho. A jak se odhadl, jak to? A kam ho dáme? No, někam ho dáme, ho nahoru. Nahoru? A jestli mi dovolíte, tak já ho... Hlava je vaše? Dobře. Nebo chcete, abych se postavil, nebo co potřebujete? Aby mě nespadlo, že jo? Pořádku, to zvládnem, určitě. Tady taková lepítko poslední a tady je takový lepící právě proužek. Jo, že tam je proužek, taková musí, samolepka. Musí se teda samozřejmě... Jo. Já samozřejmě... Úplně jak za mladá. Jo, myslím, že se můžete podívat na sebe. Tak já vypadám jak podsvinče. Ale má to jednu výhodu, že vypadám ještě primitivnější než normálně. Takovej demének. Ale víte co, kdyby opravdu se to dobře dodělalo a měli jsme tu možnost to připravit. A... Ruch! Tak a propojilo by se to samozřejmě barevně. Kdyby se to propojilo, jak jsem prděl úplně. Tak to bude skvělý, určitě. Mohl byste ještě to zrcadlo? Ty jsi dopad, ty vole. No a teď si začínám radovat, že jako to takhle nevypadá vlastně. Protože to je takový to, že to je někdo jiný úplně z toho člověk má pocit. Určitě je to velký nezvyk, hlavně samozřejmě, pokud to dlouho ale nenosíte. Hrozně by mě bavilo, takže s tím třeba přijít do obchodu tam u nás. Se zmou zku, chleba a teď. A už jí vidět, Jaru, no poce. Já bych to samozřejmě udělal hezky. Ne, tak tohle je taky hezký nápad. A to se vám bude hodit třeba na nějaký natáčení, ještě uvidíte. Vytáhnete stažky ve finále a máte tam ještě právě lepidlo a odstraňovat. Kdyby to dáte takhle, já vám to dám, laskavej teda. A když to bude chtít upravit... Tak já si udělám kariéru, no. No, tak přijďte a já vám to upravím určitě. To jste hodné, já zítra si udělám rovnou nějaký videa se sebou. Jako nová nabídka po létě potom.
A tohle je co? To je odstraňováč na ty pásky a tam jsou pásky, které právě jsou oboustranné, aby to drželo, aby se to nemuselo lepit lepidlem klasickým, tak tam je taková páska. No, tak uvidíme, asi to hledám plavky a uvidíme, co to hodí. A víte, čí jsou to vlasy? Co vás, začneme jinak. Žije drdyčko? Ano. To se mi ulevilo. Abyste mi pak neřekl, to je po Oldřichovi novým, jo. Ale skoro takhle, přesně je to po celebritě. A je to po celebritě? Vlasy právě vaše vám darovala Jitka Čvančarová, si nechala ustříhnout. Tohle mám od Jitka Čvančarová. Ježiš, tak kde? Čili já jsem Jan Čvančara král. Tak to, že jít se moc děkuju. Určitě vyřídím. No. No, tak to začíná nový život. Myslím, že horší než ten, co jsem měl doteďka, no ale... Já se ještě jednou, můžete mi dát to zrcadlo? Já tomu pořád nemůžu uvěřit, ale... Karlosi, nechcete si zkusit taky? Ale vy to vlastně máte v originále. Já to mám v originále. Máme teď podobný účest takový. Tvoj útočný jako. Ale je to divný, ne? Že jsem najednou někdo jiný. Já si myslím, že všechno je o zvyku a když se prostě na něco zvyknete, tak to vypadá, ale musíte to umět prodat. Protože to je tak vlastně ovšem. Bych tohle uměl bouchnout. Ale vlastně to je věc, kterou se právě snažím vysvětlovat těm svým klientům, že pokud se budete cítit dobře v něčem, tak to prodáte úplně skvěle a neřešte, co si o vás myslí druhý, protože to insecure, takový to... Mám takovou představu, že se nažeru, já ho odvezmu si tajemně Carlosovi, trenkuji a řeknu, čau, parto! Můžete to zkusit, každopádně. A od toho dne mě nikdo z nich už nevezme telefon. Ale čím díl vás... Čau, kam jdeme? Úplnej kreten, ale mladej. Ale já čím díl vás pozoruju, a kdybychom k tomu opravdu dotonovali ty strany, já si myslím, že byste opravdu jako to možná mohli zkusit. Možná jít nějak ještě copánek. Ne, vůbec, to ne, jenom to k tomu prostě. Ale ono to drží teda, to je pravda. A to drží možná líp než ty původní. Tam vezmu ručník a lítá to. Jak ve ventilátor. To je no a tak to je ohromný, že vy mi to dáte, protože od teďka můžu žít plný život. No, ale věřil byste, že někomu to opravdu může změnit život? Že stane se, že ne, opravdu... To, o tom nepochybuju, no. Ale vím, že Ivanka se počůrá, to vím určitě. No to i vstává ty vlasy. Oni vstávají. No. Jo, ale to já neoblivňuji. To je možný, že každou celou. Ale ladí vám to k očím. Vidíte, ladí vám to k očím. A už jako... Ladí mě to k očím. Úplně. Jo. Děkuji. Vy vidíte dobře? Vidíte s těma to je. Snažil jsem se opravdu. Ne, to on si s tím dal tady Michal Péč, aby mě to nadělal k očím, ne? Tak. I k uší. Tónovali jsme to, barvili. Barvili, tónovali. Ještě vás by jsem potřeboval dobarvit a dotónovat. Mně? No, ten základ vlastně, co tam je. Ale to je přesně o tom, dá se to udělat, protože ta barva vypadá přirozeně. Ale to je přesně to, co jste se ptal, to barvení, protože existuje takzvaná coveráž, což je jenom povrchový barvení, není to žádná klasická barva, která právě teče, na co si stěžují lidi, ale je to o tom, že se udělá právě něco, co je přirozený, co to propojí a potom to nepozná přísahám. Čili já bych mohl mít tenhle šábez dekl a k tomu ještě coveráž. Ano, coveráž. A byl byste úplně dokonalý. A teď, když přijdu večer domů a Ivanka se půjde odlíčit, já řeknu, já taky. Tak si sednu. A odtrhnu to? Vlastně opatrně, jo. S odstraňovačem, ano. A... Jo, to bolí. No. Ono to říkám, kurva to bolí. To chvíle, jo. Ne, tak takhle vlastně, a tohle to je to, co si tam musím dát vždycky nový. Ta lepicí páska, kterou si právě uděláte novou a pod tím se to většinou ještě doholuje, aby to opravdu drželo, protože se to nedělá. To už vidím, jak večer se kam chystám, říkám, Ivuše, mám tam novou pásku. Je to právě, ona už bude vědět a budete jí mít připravenou. Miláčku, máš to tam připravený na poličce. A tak, kdyby mě to spadlo někde při divokým tanci nebo něco například. Tak si to normálně... Rychle přilípnete, jo. A teďko mě poraďte ještě, podle čeho to mám nasazovat, abych si to neprd do obliče. No, jako... musíte většinou podle té zadní linie, kde končí ty vlasy, tak vlastně na ten...
dát tu takhle. Konec. Je to vlastně střed hlavy. Je to vlastně střed hlavy. Takový čepeček. Takový jako. Čepeček. Toper. Na top. Teďko, kdyby se něco stalo, někdo mě do toho spadnul vajgl, nebo co, co? Nic, jsou to pravní vlasy, jsou to lidský vlasy. Jo, jsou to Jitky Čvančarový vlasy. Ne. To jsou pravý vlasy, to jsou pravý Jitky Čvančarový. Přesně tak. To je bláho. To má nějakou záruku. To má i hodnotu. I hodnotu. Dobře. Je, jako bych ji viděl. Michal zapomněl! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.